strašně moc uznávám jako skladatelský, protože to sám jsem vystudoval a tohle, no. Tak proto jsem to udělal. Nebojte, je to jenom 6 minut, je to ale když jste si zaposledně zpívali s orchestrem? Včera, jo? Tak když poznáte tu melodii, zpívejte si se mnou. S orchestrem se málo kdy povede zaspívat. No, já vám ještě řeknu takovou maličkost. Máme tam takového sympatického pána, to je prodejce CDček. A můžete si koupit CDčka, která nekoupíte v obchodě, protože například Honzika samozřejmě, ale pokud budete tím mít veselý Vánoce, tak si kupte Pavlovo CDčko. Budete se smát o Vánocích, bude to příjemný. A pokud chcete, ne být vážný, ale pokud chcete slyšet vážnou hudbu o Vánocích, tak já jsem si kdysi taky řekl, že každý člověk, který chodil aspoň do 9. třídy, tak by měl znát nějaký základní skladby od klasických skladatelů. Jako já nevím. Dneska je to hymna, že jo, Evropské unie, nebo třeba šavlový tanec, nebo třeba slovanský tanec, nebo třeba uherský tanec, nebo třeba šavlový tanec. No a to jsem dal se na CDčku já s tímhletím nástrojem a to si můžete taky koupit. Tak já se do toho pustím a mám ukážu, jak nasampluju ty nástroje. To je otázka. Teďka budu mít jenom jeden zvuk pod rukama. Timpány. Takže potom třeba uherský tanec zní. Třeba, jo? A k tomu mám takový pomocníka v tom nástroji, který mi pomáhá pouštět bicí a takovýhle a tohle, což je samozřejmě předpřipravený, ale tím vás nebudu zaobírat. A k tomu já dohrávám ty určitý melodie. Takže se do toho pustím a pokud poznáte, zaspívejte si. Moment, ještě takhle.